Tak ne. Jo. Tak skončíme kde? Jestli skončíme, tak určitě jedno. Tak jedno. No počkej, tak jednou, a já pak řeknu někoho zastaví. A pak ještě jedno. Jo? Já mu dodržela pro tvou informaci,
že to neumíš přečíst, je tvůj problém. 21.36. V 21.41 Joseph Ligger píše, ale dodržela, už první strefá se pere sedmku okny, rýmy jsou jak sloky, jak ze školky a obsah, vím, že je to stejně namířeno na mě. Stojí taky za vily špatel. To bylo v 21.41 a v 21.43 Jana Topinková. Podobenství vaše, kterýmž hladových lze sami cítíte, ano. Od tebe mě kritika trápí, ta došánku, až se naučíš měkat a tvrdé jsou lásky, tak kritizuji. Minutu potom ještě píše. A za mě šprdla stojí ta tvoje gramatika. Jsi myslel, že se nepodívám na ty tvoje vele díla, přestaň tady kritizovat, nebo budu zveřejňovat dál. Za minutu píše Josef, tvoje gramatika nemá nic společného s tvorbou. A omlouvám se, ta chyba v rytmu je až v druhé slově. Za minutu potom Topinková. Ale má kritizuješ a nedokážeš ani poznat, kde se píše měkký a tvrdý. Takže Milánku, píš si ty tvoje sračky klidně dál, ale mě jsou u zadku. Na to po minutu, to jsou po minutě tam sázený takovýhle krásy. Dál už je to jenom znouzecnost. Ještě pan chytrý, trapný a nemá čas se se mnou zahazovat, mám na práci důležitější věci, nazdar. Slečínka pokora je jediný Bůh a Bůh je pokora. Kdo to napsal, se tě ptát nebudu, zřejmě si mladší ročník, jestli starší je mi tě líto, Topinková. Tak komentuj svoje básně, to je taky sračka a nikdo ti to nevnucuje, tě pít s ty pokoro. No a takhle tu tady nebudu to dávat. Já jenom byste si to jako nemalovali. Doznávám se soudce Lynchi, nikdy nebudu tak dobrý jako Leonardo da Vinci. Všechno jednou pomíjí, tím končím. Právě v této vteřině neomylně došlo mi, že všechno jednou pomíjí. Lidé, ptáci, stromy, domy i mé básně zůstanou jen blbci, ti jsou totiž větší. Ty se mě nevezmeš.
ještě za vás se připomenu, že by dal ještě jednou nějakou jazzovou přehledu. Já to věděl, já jsem nechtěl říkat, ale máme takovouhle. Netleskejte, nebo budou přidávat. Kde to myslíš? Tuhle. Jo. Jo, jo, jo. To je zase angličtina, kdyby náhodou se stalo. Ne, nic se nestane. Tuhle má ty vantra. Tak já si myslím, že... A oni tam budou hrát v celý svý kapele, kde... Je nás třikrát tolik. Třikrát tolik, a jsou tam tři zpěvačky. Třikrát tolik zpěvaček, třikrát tolik muzikantů. Tak. Takže kdybyste si udělali chvilku, tak se přitupujete. To je něco nevídaného, skutečně. Jo. 6. listopadu divadla nejenom prostě to, a bude tam celý koncert. Jsem si to tak vymyslel. Tak já jsem hrozně rád, že to můžeme dělat společně, protože kdybych vás otravoval sám jenom těma svýma věcma, jak by to asi... Nevím. Takže mějte se moc hezky, užívejte si to a děkujeme moc, že jste přišli. Děkujeme.